Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa a tady opékám rohlíky. Jak jste viděli, tak dělám voska oka. Tak lehce. To byl polův nápad, jo. Já jsem si v životě takto nedělala vajíčka do rohlíku, ale už si to udělal přednedávnem, jak jsme v podstatě, jak jsme přijeli. A hrozně mu to zachutnalo, tak já jdu pro ty vajíčka. Tak jedno. Dva rohlíky stačí a to třetí vajíčko mu dám normálně jenom vedle. A to třetí to dám jednoduše tady na talíř. To nebudu dávat další rohlík. No a tady to je dnešní ranní snídaní pro našeho taťku. Vajíčka v rohlíku, tak to no a jedno mimo rohlík. Já jsem vás s sebou vzala do koupelny, kde jsem se teda už trošku upravila. No ale když jsme tady v koupelně, tak se dívám na ty zubní kartáčky, které tady mám. A chtěla jsem vám teda říct, že jsme byli včera u pana zubaře s Adamkem i já. A dopadlo to super, my jsme Adama takto jakoby připravovali, že tam bude zase pan zubař a on neměl z ničeho strach, akorát teda, když jsem mu řekla, že tam bude křeslo, které se bude hýbat nahoru a dolů, tak to nechtěl, tak to mi říkal, že nechce takové křeslo. No takže když mu pan zubař řekl, aby se posadil na křeslo a on si sednul a on ho pak vyvezl, tak hnedka říkal, že nechce, tak si tam za ním posednul, on si sednul polovi na klín. A všechno proběhlo v pořádku, otevřel pusinku, podíval se, takže nám pan zubař řekl, že má krásné zuby. V začátku, když Adamovi rostly ty zuby a vy jste viděli třeba někteří z vás, že má tady tu mezeru, tak jste se ptali, jestli to nebude nějak odstraňovat a tak dále, tak co my víme a už tenkrát jsme viděli, ale řeknu to i teď, když už má všechny takhle zuby, tak s tím se nic nedělá. Teda nám pan zubař řekl, že u takto malých dětí by se s tím nic nemělo dělat. A že až u těch druhých zubů, kdyby náhodou to zase tak rostlo, že by měl ty přední dva takhle od sebe, tak potom se to řeší, že tam může být nějaká ta uzdička, která se asi operativně odstraní a tak dále, ale tak to u malých dětí, že vůbec. Tak jsem strašně ráda, že pořád takovýto názor má, že s tím nemusíme nic dělat, no a ještě jsme byli pochváleni, že má krásné jakoby takto bílé zoubky, zdravé, nemá nikdy ani jeden kas, tak je to super. No a když jsme u těch zubů, tak teda já sama taky jsem neměla kas, akorát mi teda pan zubař vyčistil zubní kámen, jak se usazuje, tak mi to vyčistil, to bylo trošku nepříjemné. Opět pořád to cítím, že ty zuby jsou trošičku obroušené, ale říkám to z toho důvodu, že často se mě ptáte na zuby a jestli si je bělím a co proto dělám, tak nebělím si zuby, používám normální pasty. Teď vám ukážu, co jsem si koupila ještě na ty zuby. Já teda používám CuraProx kartáčky, tady ty. Já sama bych si v životě nekoupila elektrický kartáček, protože mám strašně citlivé dásně a nedělá mi to dobře. Já si radši budu ty zuby čistit delší dobu, pořádně, než si jako brát ten elektrický kartáček. A já jsem s tím spokojená, já s rozhodně měnit nebudu. No a teď jsem si ještě pořídila, on mi doporučil tady tento single kartáček. Je to prostě jenom taková štětinka na obalu, pokud by vás zajímalo, tak je to zase CuraProx. Tady tak vypadá ten samotný kartáček, je to jakoby jedna taková velká štětina, ale je jich tam asi bych řekla 1006 takových malých štětinek, protože ono se to jmenuje CuraProx 1006 single. Má to 6 mm na výšku a slouží to k tomu, že si čistíte každý zub zvlášť. Já to mám teda hlavně tady dole kvůli jednomu zubu, protože mi tam vlastně uhýbá dáseň a špatně se tam dostanu normálním kartáčkem a vlastně pan zubař mi říkal, že tady to je úplně ideální, protože si to tam vyčistím všechno tak, jak má. Ten kartáček vám umožní to, abyste si ty zuby nebo každý ten zub vyčistili úplně dokonale všude z každé strany, protože on se dostane do míst, kam se vám normální kartáček nedostane. Samozřejmě, že to trvá daleko delší dobu,
Ale vy, co vás jakoby zubní hygiena baví, nebo se chcete starat nějak extra ještě o ty zuby, a vzhledem k tomu, že opravdu hodně z vás mi píše, co dělám pro to, abych měla tak bílé zuby a tak, a nejenom, že teda pravidelně se snažím našivovat zubaře, ale taky si ty zuby pravidelně čistím, někdy si je čistím i během dne, třeba po kávě, nebo když s ním něco sladkého, tak si jedu vyčistit, takový ten jako vnitřní pocit. No a teď jsem tam byla vlastně kvůli koroně až po 8 měsících nebo snad i další době, no a neměla jsem ani jeden kas. Pokud chcete udělat něco extra pro ty vaše zuby, tak určitě si můžete koupit i takovýto kartáček. Já vám ukážu, jak si je čistím já s ním. Dám si tam trošičku pasty, opravdu ani jenom té pasty dám takto. Ty zuby máte úplně perfektně vyčištěné. Samozřejmě, že vám to zabere nějakou dobu, ale jak jsem říkala, pokud chcete mít extra čisté zuby, a já nevím, myslím si, že to za to stojí, protože zuby máme jenom jedny. A když se o ně budeme starat v mládí, tak ve stáří se nám to vrátí, že jo? Ono vlastně i takto z té druhé strany, když je takto, to čistíte, tak ten kartáček se dostane všude, jo? Protože má takovou tu špičku, je tak přizpůsobený k tomu. Takže ohradu. On se dostane všude. Budu vám lhát, prostě je to určitý proces a není to podle mě na to, aby se to dělali vlastně ráno. Ono to opravdu trvá, než každý ten zoubek vyčistíte jak samozřejmě zvenku, z boku, tak i zevnitř. Dostanete se perfektně všude pod tu dáseň, tím myslím jakoby i do těch osmiček dozadu, kde já je mám. Kartáček já jsem u pana zubaře teda kupovala za 90 korun, takže to nebylo nic, co by mě stalo třeba tisícovku. 90 korun stojí tady ten kartáček. On mi říkal, že by se měli dát koupit normálně v lékárnách. Večer před spaním je to nejlepší, protože na to máte čas, můžete si, já nevím, zapnout YouTube video nebo nějakou hudbu a u toho si čistit každý ten váš zub zvlášť a jdete spát s tím pocitem, že máte perfektně vyčištěné zuby vlastní nějakou iniciativou. Já si myslím, že to je i velmi šetrné, protože prostě vy sami si regulujete tu rychlost a dostáváte to do všech různých spár a víte, kde máte problémy, třeba jako já tady mám tu ustupující dáseň, takže vím, že tady to musím dělat opravdu opatrně, aby mě to tam nebolelo, aby mi to tam nezačalo krvácet. Tak to je pro vás takový tip, no, protože se mě pořád ptáte, jak to dělám, že mám tak bílé zuby, tak krom toho, že si teda pravidelně čistím teďka i tímto, tak nedělám nic extra. Používám taky Listerine vodu, tady tu. Tak, tak a jdeme vyčistit zubky, aby tam nebyly ty bacily, jo? Tak, a udělej mi. A jak ti říkal, a Adamku. Tak, teďka udělej další a... Nedočko ty glov on měl. No glov měl. Pan zubař měl rukavici, že? Dal ti do pusinky a ty si říkal a potom si mi říkal v autě, já nechci rukavici v puse. A to pan zubař musí mít, že? Protože když má rukavice, tak on chrání sebe, ale hlavně tebe. Musíme tady taky, vidíš? Bude za chvilku hotovo. Tady tak. Krásně. Last one. Já ti napočítám do 10, jo? Otevři pusinku. Last je, one. Last one bude, jo. Napočítám do 10. Jedna, ale neskáč, ať tě tam nebouchnu leštěně. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět a udělej mi takto spolu zuby. Deset. Paráda. Hotovo. A nejsou bacily. Krásné zlobky. Udělej. Tam jsou bacily. Už nejsou, nejsou tam bacily. Mamka ti je všecky kartáčkem oddělala. Dnešní vlog to je jako vlog o čištění zubů. Asi, že, Adulko? Tak nejsou otři... bacily. Nejsou, můžeš si otřít pusinku. Nejsou tam bacily. Tak.
Že bratránek se žení o víkendu, takže jsme včera dostali i výslušku. A výslušku jsem já neviděla při nejmenším, já nevím, 12 let určitě. Jestli ne díl, protože jsem odjela do Jirska a vlastně pak se začaly vdávat kamarádky a tak dále a já jsem tady u toho nebyla. No, takže jedeme do města vybrat nějaké penízky, aby jsme jim mohli dát. Protože jdeme na svatbu, tak to bude Paulova první taková česká svatba. It will be your first Czech wedding tomorrow. Yeah. Well, did our not count? No, because our really wasn't Czech wedding at all. Well, my Czech woman, no? Yes, but we didn't have Czech wedding. We had more like Irish wedding. It's the navigation system, Adam. Can you say that? Navigation? Yeah, navigation system, good point. Ale vzali jsme GPS. Vzali jsme Adamovi kolo, protože my jsme vám to neřekli, ale Adamek už má nové kolo bez nějakých přídavných koleček. Kupovali jsme ho vlastně ten týden, kdy jsme přijeli. A vybrali jsme kolo v Brně, hledali jsme online nějaké opravdu lehké, protože když jsme byli v Německu, snažili jsme se Adamovi vyzkoušet kola, tak všichni byly strašně těžké a on měl problém ušlápnout, i přesto, že tam byla ta přídavná kolečka. No, takže jsme se rozhodli, že počkáme, až přijdeme do Česka, že uvidíme. No a tady teda můj taťka dělal průzkum trhu a našel prodejnu v Brně, která prodává rakouská kola. Jsme Adamovi teda zajeli do Brna, vyzkoušeli a on jak na to kolo sedl, tak hned v podstatě byl schopný ušlápnout, jet, ani jsme ho nějak extra nepřidržovali. Jsme tady v Myčce, já jsem teda šla koupit lísteček, tady je napsáno ušelky, vůbec jsem neviděla, že to, jak to nějak funguje. A mám zadat kód, takže asi zadám kód. Adi, mělo by nám to začít umývat auto. Těšíš se? Jo. Děj se nahoru. Yeah. It's so dirty. It is now. Well, these are suds and bubbles, yeah? Dívej, my vypadáme jak marshmallow. Podívej, už tady jede. Už to jede. On dělá ču. Dělá ču. Už dělá? Podívej. On jede. On jede. Bubbles. Podívej nahoru. Scared? No. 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 To mi kawas. Se nemusíš bát. Vytahujeme Adamkovo kolo. Tak, helma hotovo. Dělej si to. Ono fakt to kolo je strašně lehké, ono má asi nějakých 6 kilo. Takže je lehčí než dítě. Super. No, jak to vidíte, jako fakticky Adam se naučil v podstatě hned na kole. Já se chci vidět, jestli zatočí, jo, zatočí a jede. Jsme tady u letního kina v parku, takže tady může jezdit a dokonce tady má hřiště, takže si může zajet na hřiště a hrát si. No super! Adi, ty jsi šikovný. Tak co teďka tam dáš? Ano, stojánek. Adulo, ty jsi tak jel sám úplně. Ty super. A vlastně tady to kolo, my jsme k němu dokoupili zvonek, jenom takový to jednoduchý. A stojánek. No a jinak, jak vidíte, ono má rozdělené brzdy. Jedna brzda, tady to je ta přední brzda, tak se úplně nedozavírá, takže když by ji zmáčkl naplno, tak nepřepadne. A tady ta je rozdělená, vlastně je to rozdělené barvou, ta brzda, kterou on má mačkat, tak se to lehce zapamatuje, protože je zelená, jako to kolo. Takže on nemá vůbec nutnost mačkat tady tu černou, protože hned do začátku jsme mu řekli, že musí mačkat teda zelenou brzdu, která brzdí vzadu kolo. A zase, vidíte, to je to tady i rozděleno barevně, že ty pacičky jsou tady zelené
a tady je černá, takže pro to dítě je to strašně jednoduché na zapamatování. Řídítka, ty jdou taky naklonit dopředu nebo dozadu, stejně tak jako sedátko, to se taky dá zvednout. Tady to je teda velikost 3. Co se týká řetězu, tak řetěz je úplně schovaný do takovýchto, já nevím, jak to mám nazvat, do takového hada. A vůbec to dítě nepřijde do kontaktu, že by si tam zamotalo kalhoty nebo šňůrky a tak dále, jo. Tady to kolo nestojí 3000, stojí víc. Zkusím ho najít, zkusím dát do popisku pod video, že se můžete teda podívat, ale jako i recenze, co jsem na něho četla, tak všichni říkají, že by to zaplatili tu cenu znova, protože to dítě se na tom kole naučí hned. Adam na něm ani jednou nespadl a naučil se na něm opravdu ani ne za půl hodiny. To netrvalo ani půl hodinu, on byl schopný už na něm jakoby šlapat sám. Takže já si myslím, že to stojí za to. Jsme rádi, že si vybral teda zelenou barvu, tam byly ještě červená, fialová, modrá, žlutá. Tak on chtěl zelenou, tak má zelenou. A musím vám říct, že fakt paráda, parádní kolo. A viděli jste to sami, on vůbec nemá problém zabrzdit, nemá problém dát nohy dolů. I tady ta přilba, kterou jsme koupili, a je to přímo jakoby od výrobce tady toho kola, tak taky patřila k těm dražším přilbám, stála přes 1000 korun. Ale je parádní, protože tady je to na magnet, takže se vůbec nestane to, že by to Adamovi přivřelo krk, tak jak jsem to stávalo u té levnější. A ono se to úplně snadně, i Adam si to může dát sám, jo, že to tam přiloží a ten magnet je opravdu pevný. A potom, když to chcete otevřít, tak jenom přitlačíte a ono se to otevře. No, tady vzadu se to dá taky utáhnout, ta přilba, všude to má krásně, polstrování. My jsme jako věděli, že mu nechceme kupovat kolo s přídavnými kolečky, protože on měl perfektní stabilizaci už na tom odrážedle. Když jel na odrážedle, tak zvedal nohy a udržel stabilizaci. Tak i ten pan v obchodě nám říkal, že pokud takto hezky drží rovnováhu už na odrážedle, tak by mu potom ta kolečka přídavná to jakoby jenom stěžovala a on by zapomněl na takový ten pohyb, jo, kdy má držet tu rovnováhu. My jsme mu říkali, že právě i proto jsme chtěli nějaké lehké kolo, aby mohl hned z toho odrážedla přejít na kolo bez nějakých koleček, aby to mělo takový jako volný průběh, no a mělo. Chce to fakt jenom vybrat dobré kolo, si myslím, a bylo to bez stresu, bez nervů, bez pláče, během chvilky a je schopný jezdit sám na kole. Samozřejmě ještě trošku musí trénovat to dobrždění a to, že má dát nohy na zem, že mu to musíme, vždycky mu to připomínáme, dej nohy na zem, ale jinak je to super. Tak, zabrzdí brakes, tak zelená, výborně. No, je to. Podívej na to, máme tady zo. Teda, ten je. To je zoo. Slon. To je zoo. No, krokodýl. Jsme se vrátili do auta, vypadá to, že začne pršet, ale my jsme ještě neskončili. Teďka půjdeme do toho hracího centra Vrtule, protože jsme to včera Adámkovi slíbili. Tak jsem se spotila při tom běhu v parku. Jdem do Scary Halloween House? Jo. Tak tady máme nové dveře. Začte vstoupit. Tak a my odcházíme. Jo, jdeme through the man. Tak, super. Tak teď jdem někam na jídlo. a pak pojedeme za babí a za dědou, jo? Máme tady zase to, co jsem si dávala minule a teďka má teda tentokrát salámovou. Adámek pojedl tam taléř polévky rajčatové, takže dobrou chuť. Teď jsme se po jídle přesunuli na dětské hřiště, kam za Adámkem chodíme, protože tady toho opravdu hodně. Tak už máme 6 hodin, no tak za chvilku pojedeme domů. My moc aktivní teď nejsme, protože máme plné břicha. My jsme na cestě domů, chvilku jsme pobyli na hřišti, asi půl hodinky. No a jedeme a... Tam jsou babi děda domů. Jedeme za babi a za dědou domů. No a ukončíme dnešní vlog, já doufám, že jste si ho užili. Dostali jste tipy na to, jak si čistit zuby. A možná i někteří využijete. Taky teda jsem vám ukázala Adámkovo kolo, které je parádní, no a... Měl si bacily, no, proto jsme ale čistili ráno zoubky, že? Nemá bacily.
A vyjadáme, kde měl bacily, nemáš bacily. No a my se s váma uvidíme u příštího videa, zítra jdeme na svatbu, takže si myslím, že Paul si to velmi užije a jsem zvědavá, co mi potom řekne, protože to bude vlastně jeho první česká svatba, jak už jsem říkala. Mějte se krásně, pokud byste nás chtěli sledovat i jinde, můžete na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. No a my se na vás těšíme příště. Tak, ahoj.